Zdravím vás opět na další online bohoslužbě Apoštolské církve v Liberci. Dovolte mi, abych vás pozval na závěrečný díl série o izraelských králích. Pokud můžete, tak se pohodlně usaďte, klidně si dejte i něco dobrého a vězte, že následující chvíle je ten nejlépe investovaný čas. Přeji vám, aby vám následující slovo přineslo požehnání. Dneska budeme tedy pokračovat v té sérii, nebo uzavřeme tu sérii o izraelských králích. S tím, že už jsme probrali první tři, Saula, Davida a Šalamouna. A dneska se podíváme na všechny ostatní. A bylo jich teda hojně. Po Šalamounově smrti došlo k tomu, že se od té původní Izraele odtrhlo severní království, kterému se potom říkalo izraelské, a tomu původnímu, tomu hlavnímu, tomu většímu, kde zůstal i Jeruzalém a chrám, tak se říkalo jižní judské království. A v tu chvíli ty knihy královské a Paralipomenon, ve kterých čteme tyto příběhy o těch králích, tak dochází tam k takovému rozdvojení a jsou tam různě občas malinko na přeskáčku jmenování králové izraelští a králové judští. Začněme těmi izraelskými, tím severním královstvím. V severním království tito králové, které teď vidíte na své obrazovce, královali v letech 930 až 722 před Kristem. Bylo to celkem 19 králů a víceméně drtivá většina z nich měli to hodnocení negativní. To království už v prvopočátku vzniklo v podstatě odtržením se. Byla to taková ta truc akce, taková ta vzpoura. A drtivé hodnocení všech těch králů zní tehdy a tehdy královal ten a ten a dopouštěl se toho, co je zlé v Hospodinových očích. Skutečně to srdce těchto králů nebylo s Hospodinem, nebylo u Hospodina. A bohužel se naplnilo to moudré biblické rčení, že co kdo zasívá, to i sklidí. A ve chvíli, kdy ti králové, ti vedoucí nebyli přímí před Bohem a před svým svědomím a nečinili to, co je v Hospodinových očích dobré, tak celý ten národ nebo ta izraelská část, která leží na území pozdějšího Samařska, mimochodem, tak sklidili to, co zaseli, a nakonec do země vtrhli Asyřané a úplně tuto část té původní Izraele rozvrátili. A takže úplně zanikla. Právě v tom roce 722 před Kristem. Mezitím souběžně od toho stejného roku 930 se rozvíjí jižní judské království. Tam se postupně na trůnu vystřídalo 20 králů v letech 930 až 586 před Kristem. Opět jejich jména vidíte na svých obrazovkách. A u nich jsou taková různá hodnocení. U některého je psáno, že činil, co je dobré v Hospodinových očích. U některých je psáno, činil, co je dobré v Hospodinových očích, ale, vždycky tam nějaké ale, jo, že byl tak jako napůl hodnocen, a u některých je vysloveně činil to, co je zlé v Hospodinových očích. Takže byla to taková vlnovka. Ten trůn tam se dědil už dědičně z otce na syna a ze syna na vnuka. A je to velice zajímavé. Jedno takové drobné ponaučení v tom je, že člověk každý je zodpovědný za svůj život sám a že jenom proto, že jeho otec činil, co je dobré v Hospodinových očích, tak to absolutně neznamenalo, že by ten syn
na tomhle stejně. Někdy to tak bylo a někdy to tak vůbec nebylo. A tak i to je to ponaučení, že ani víra, ani naše křesťanská víra se jednoduše nedá zdědit. Může tam vzniknout nějaký dobrý základ. Je to úžasné, když člověk má takovou oporu a pozitivní vzor ve svých rodičích a když někoho rodiče přivedou k víře a on má dobré vzpomínky na církev, na bohoslužby, na tyto věci, je to krásný. Na druhou stranu se tím dá hodně zazdít, to teď trošku teda odbočuji od tématu, ale snad není nic horšího, než když rodiče vychovávají svoje dítě v zákonnictví, takzvaném, a jsou jenom drtí to dítě tím, že musíš jít do církve a tohle musíš, tohle nesmíš, jsme přece věřící, přece jako křesťan tohle dělat nebudeš a tohle bys měl a tohle bys neměl. A takové to mlácení Biblí po hlavě, no tak to je úplně nejhorší. Takže kdo ví, co za tím vším stálo, za faktory, jsou tam různé faktory, ale toho, jak se člověk rozhodne prožít ten svůj život a jestli se dá o něm říct, činil, co je dobré v Hospodinových očích, nebo činil, co je zlé v Hospodinových očích, anebo mezi něco, činil dobré, ale takový ten kompromisní v tom nedobrém slova smyslu styl, který nakonec ale stejně člověka dožene. Takže těch faktorů je spoustu, ale jedna věc je jistá, že vždycky je tam to svobodné rozhodnutí a volba a princip toho, že člověk se rozhoduje sám. No a bohužel i s těmi, i u těch judských králů to šlo, byly tam takové ty vlnovky a nakonec ani Judsko nedopadlo dobře. I Judsko bylo vypleněno, v několika vlnách byl lid odveden do babylonského zajetí a Jeruzalém, včetně chrámu, byl zbořen. Mimochodem ani tehdy, ale Boží plán neskončil. A to je úžasné. To je úžasné, že Bůh nás neopouští a neopustil Izrael. On s nimi měl svůj plán s Izraelem. A to dneska už není téma, ale jenom kratonce chci říct, že nakonec z toho babylonského zajetí opravdu skrz sérii zázraků oni se mohli vrátit a znovu vybudovat ten chrám. Pak se dostali do nového područí zase ze strany Římanů. A do té doby se rodí ten král s velkým K, král Ježíš, aby obnovil už království, které právě není z tohoto světa. Ačkoliv to očekávání Izraelců tehdy bylo to, že obnoví toto slavné království a z dob Davida, Šalamouna a některých jiných, tak Ježíš přinesl království, které nebylo z tohoto světa. A ten Boží plán pokračuje, ta linie toho příběhu pokračuje a ještě bude pokračovat. Tak to byl souhrn, teď jsme v podstatě už probrali všech, kolik to je, 42 izraelských králů a izraelských a judských králů. A já jsem ještě chtěl teď v této fázi něco povyprávět o jednom mém oblíbeném králi a chtěl bych vám ukázat takový malou ukázku z toho, když jsem tady vyprávěl o tom, že v Judsku vládlo postupně těch 20 králů a že některý byl jakoby lepší a některý horší, tak jenom takovou malou ukázku 4 generací, jak šli po sobě, od Uziáše až po Chizkiáše. Takže nejprve Uziáš. U něj je hodnocení následující. Činil to, co bylo správné v Hospodinových očích, stejně jako to činil jeho otec Amasiáš. Když zesílil, povýšilo se jeho srdce, až nakonec jednal zvráceně. Zpronevěřil se Hospodinu svému Bohu a vešel do Hospodinova chrámu, aby pálil kadidlo na kadidlovém oltáři. Že bohužel Uziášovi se stalo něco podobného jako Šalamounovi, že začal dobře, činil, co je správné v Hospodinových očích, byl pokorný, ale když zesílil, tak jednoduše spyšněl. Pýcha ho dostihla a jeho srdce se povýšilo. Jeho srdce přestalo být pokorné před Bohem a tím pádem pokorné i před lidmi. Ale začal dobře. Po něm nastupuje Jotam, jeho syn. A on činil to, co je správné v Hospodinových očích, stejně jako to činil jeho otec Uziáš, nevešel ovšem do Hospodinova chrámu, lid stále jednal zvráceně. Takže tak nějak plus minus podobný vývoj. Lid nejedná správně, je tam,
je to takové jako kdyby rozpolcené. Trochu ten jo tam, jak kdyby seděl na dvou židlích. Je tam takový ten kompromis a tam je to poučení, kdy už Kainovi Hospodin říká, že musí vládnout nad hříchem, že nemůže dovolit hříchu, aby se usídl v jeho veřejích. Takže bohužel jo tam v tomhle tom polevil a bylo to tak něco mezi. Po něm nastupuje Achaz. A to byla tragédie, to u toho se snad ani nechci dlouho zastavovat, ale Achaz nečinil, co je správné v Hospodinových očích. Jako jeho otec David chodil po cestách izraelských králů. Tady je vidět, že právě v tom severním izraelském království to nebylo dobré. Když je tady napsáno, že chodil po cestách izraelských králů, tak to je negativní hodnocení. A také udělal lité modly Bálům. Obětoval v údolí Hinomova syna a spálil své syny ohněm podle ohavností pohanských národů, které Hospodin před syny Izraele vyhnal. To byly zvrácené rituály, kterým propadl a úplně se odvrátil od té čisté víry v Hospodina a takové toho poselství, toho desatera přikázání a odvrátil se k tomu, že prováděl svoje syny ohněm a podobné zvrácené věci. No a teď potom Achazovi nastupuje Chizkiáš. A k tomu jsem se chtěl dostat. To je jeden z mých osobních velikých biblických hrdinů. Chizkiáš činil to, co je správné v Hospodinových očích. Stejně jako jeho otec David. V prvním, tím myšleno předek David, pra děda. V prvním měsíci, prvního roku svého králování otevřel dveře Hospodinova domu a opravil je. To je úžasné. Ve chvíli, kdy Chizkiáš nastupuje na trůn, tak první, co dělá, že otvírá dveře Hospodinova domu a opravuje je. Dává jednoduše prostor Hospodinu, dává prostor Bohu, opravuje dveře Hospodinova domu. Činil to, co je správné v Hospodinových očích, stejně jako jeho otec David. Odstranil návrší, roztřískal sloupy, pokácel posvátné kůly. Rozbil též bronzového hada, kterého udělal Mojžíš, protože až do oněch dnů mu synové Izraele obětovali. Že on nastupuje, on otvírá dveře Hospodinova domu a on úplně to veme to z ostra, nemaže se s tím a naplňuje to, co bylo řečeno tomu Kainovi, že vymete ten hřích úplně od prahu svého domu. Byl v tom ostrý, nekompromisní. Jak se říká někdy jsou ta přísloví, že ďábel tkví v detailech a on nedovolil ani těm detailům, aby zůstali v jeho životě a v jeho království, které dostal svěřeno, tak aby tam zůstaly ty zlé věci. Důvěřoval Hospodinu, Bohu Izraele. Po něm nebyl nikdo jemu podobný mezi všemi judskými krály, ani před ním nebyli žádní takoví. Přilnul k Hospodinu. Neodvrátil se od něj a zachovával jeho příkazy, které dal Hospodin Mojžíšovi. Hospodin byl s ním a kamkoliv šel, měl úspěch. Vzbouřil se proti asyrskému králi a nesloužil mu. Nádherná hodnocení. Pořídil také města, mnoho stát bravu a skotu, protože Bůh mu dal velmi mnoho majetku. A Chizkiáš na rozdíl od Šalmouna s tím majetkem dokázal moudře zacházet a i tím hojným majetkem sloužit Bohu. Tohle ponaučení se některým z vás možná bude líbit. Pokud dokážeš s penězmi dobře nakládat a zůstat pokorný, tak Bůh nemá problém s tím, abys byl bohatý. Ale bacha, kořenem všeho zla je láska k penězům. A Chizkiáš si udržel lásku k Bohu. A tehdy mu Bůh mohl ty peníze svěřovat. A pak čteme dál, že byl to Chizkiáš, kdo ucpal zdroj vody horního Gichonu a svedl ho spodem na západ do města Davidova. Takže vodovod zařídil. A jsou tam úžasné počiny. Chizkiášovi se dařilo při všem jeho díle. Když dorazili vyslanci babylonských knížat, poslaní k němu poptat se na znamení, které se v zemi stalo,
Bůh ho opustil, aby ho vyzkoušel a poznal vše, co je v jeho srdci. A Chizkiáš tou zkouškou prošel na výbornou, on obstál. Čili on obstál a Bůh v jednu dobu od něj, jako kdyby ho nechal projít určitou zkouškou, aby si zažil těžkosti a aby se ukázalo, jestli i tehdy Chizkiáš a jeho srdce zůstanou u Boha, nebo jestli si začne stěžovat a reptat. A on obstál. On obstál v době, kdy měl hojnost, kdy měl spoustu majetku. I tehdy jeho srdce se neodvrátilo od Boha. A on obstál i v době, kdy se mu nedařilo dobře a kdy zdánlivě ho Bůh opustil. Takže to ponaučení, co z toho plyne, že nevím jak ty, ale já bych nechtěl, aby kdyby se o mě jednou psalo nějaké to hodnocení, nějaký ten nekrolog, tak aby tam bylo psáno, činil nebo nečinil, co bylo správné v Hospodinových očích. Já bych chtěl, aby tam bylo napsáno, činil, co je správné, co je v Hospodinových očích. Miloval Boha, měl zdravou sebedůvěru a miloval lidi. Každý to máme ve svých rukou. Není to o skutkaření, my víme, že křesťanská víra je záležitost milosti, že věčný život a život s Bohem, který jsme přijali, tak jsme přijali jako dar od Boha, ale jde o to, jak ten dar budeme spravovat, co s ním budeme dělat, tak jako Šalamoun, který dostal dar moudrosti, dostal dar i majetku, tak s ním nakládal správně po určitou dobu a potom, jak jsem minule familiárně říkal, zblbnul. A Chizkiášovi se povedlo udržet si čisté srdce před Bohem, pokoru před Bohem. Já vás do toho chci velice, velice pozbudit. Buďte blízko Bohu. Korona, ne korona. Bohatství, či chudoba, hojnost, či útrapy. I kdyby fíkovník nevypučel a réva nevydala výnos, jak píše jeden z proroků, tak já budu oslavovat Hospodina a chválit jméno svého Boha. Do toho nás chci všechny pozbudit. Buďme blízko Bohu. Chci tě pozbudit, otevři nově Bibli. Pros Boha, abych tobě nově promlouval. Zavrtej se nově do Boží náruče. Tam je nejlíp. Tam je největší jistota. I uprostřed světa, ve kterého dneska žijeme. Uprostřed otřásajícího se světa. Nikdy možná nebylo důležitější být blízko Hospodinu. A je to takové pozvání vydat se na tu cestu, kdy otevřeme dveře Hospodinova chrámu, opravíme je, kdy roztřískáme sloupy a posvátné kůly a kdy skrz to do našeho životu a do životů lidí kolem nás přijde Boží požehnání.
Tak doufám, že se vám tato série líbila a mohu vás potěšit, že tím to nekončí. Příští týden začne série kázání, která nese název Měna Božího království. Zatím můžete přemýšlet, co je tím myšleno a těšit se na příští neděli. Jen vám ještě prozradím, že slovo budou mít i zajímaví hosté. Přeji vám krásný požehnaný týden.